kolegyni Aňu. Takže by mě zajímalo, jak jste se jako dostali k tomu, že vás trenéři fakt vyhodnotili jako naprosto nejlepší hráče dne. Začni. Jsem se tak narodil. Jsi se narodil prostě skvělý, jako, jen tak jako jo. Hned si chodil, počítal, hledá skvělka všechno. Skvoš, prosím, na skvoši to asi získal, že? Byla jsi trenérka, co tě asi trochu vybrala. Jo. Jo, to tak prostě bývá. Co ty, Aďa? Aďu to prostě baví, že nám zhaslí světla nevadí, jo? To ne, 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 jde vás tam vidět. A baví tě to, takže tím, že ti to baví, tak se umíš přirozeně běhat, hýbat, si veselá, hodná a tak, to jako tak funguje. Tak to chcete, naučíš mě to? Okay. Dobří jste oba dva, v Kukaně, Plazáka, když jste tu byli s náma. A čus!